Pane doktore Mejstříku, já si pamatuju, že ještě já na základní škole jsem se učil takovou tabulku, kde byla napsána užitečná a neužitečná zvířata. A to bylo rozděleno do dvou kategorií. Takže skutečně třeba myš byla neužitečná, protože žrala kořínky a potraviny a tak dále. A nikdo nebral v úvahu, že to je potrava pro nějaké další dravce a tak dále. Není tak trochu kategorie zdravé a nezdravé podobná, podobně přežitá? My to asi trošku tady budeme spochybňovat, jestli je třeba zrovna naše oblíbená potravina víno zdravé nebo nezdravé. Právě jste mě prozradil, že jste se učil podle lisenkovských asi, tradic asi, a nikoli kreacionistických, ale to nechme stranou. No samozřejmě, že to tak je. My jsme si dnes zvolili téma, které je opravdu, nechci říct přímo kontroverzní, ale které je velmi komplikované. Téma, na nějž se názory vyvíjejí a stále jsou v živém pohybu a v živé diskusi, přičemž se tady proplétají názory tradiční kulturní, lékařské, ale i řekl bych takové sociologické. Tím mám na mysli takovou tu obavu. My když řekneme, že víno, ve kterém je alkohol, je zdravé, nebo dokonce, že může mít pozitivní účinek, no tak my tím vlastně nabádáme lid k alkoholismu, ale to bych samozřejmě velmi nerad, kdyby tímhle způsobem to bylo chápáno. Myslíte si, že třeba se dá rozdělit víno, samo víno na zdravé a nezdravé? Jsou některé typy vína, která byste nedoporučil? Nedoporučil sladká? bych Výrobkářům vína sladká. nedoporučil bych vína plesnivá, skažená, kyselá či jiným způsobem degradovaná. Jinak jsem přesvědčen, že víno nebo to, čemu jsme si zvykli říkat víno, že je v principu zdravé. Ale k tomu, co rozumíme tím v principu, k tomu se asi dostaneme dál v průběhu toho našeho dnešního povídání. No a jedním z těch principů je určitě množství. Mírné pití je lék, silné pití je jed. Platí dá aspoň se to, toto tak, to se dá určitě takhle říct, protože těch názorů, že pití vína může mít za určitých okolností velmi a velmi pozitivní účinky, a to jak z hlediska kardiovaskulárních chorob, tak i z hlediska určitých karcinogenních případů. Tady je na to celá řada důkazů a celá řada studií amerických, evropských jiných, které to prostě spolehlivě tu léčivou schopnost. Tu či moc spolehlivě dokazují. Ale pochopitelně, tak jako se vším, já si myslím, že třeba vepřové maso je v principu zdravé, ale samozřejmě řada kardiaků by svědčila o opaku. Je to všechno o míře věcí, o harmonii věcí, o tom, jakým třeba například žijeme životní styl. Ale to platí opravdu úplně o všem, čili jednoznačně se říct nedá, jestli to je generálně zdravé nebo nezdravé. Ale je tady opravdu celá řada důkazů, celá řada a dokonce i historických, i moderních, i těch nejmodernějších důkazů o tom, že víno skutečně má výrazně pozitivní účinky. Ono ještě záleží na tom, jak se na to víno také díváme, protože my můžeme vnímat víno jako víno, to jest jako nápoj, který konzumujeme při určitých příležitostech. Můžeme se na něj dívat, jako jako na rostlinu, jako na léčivku a tam těch souvislostí léčebných jsou stovky a stovky, to bychom tady byli opravdu velmi dlouho. A pak se na víno můžeme dívat taky jako na alkoholický nápoj. A to si musíme vyjasnit. Už jsme tady mluvili o množství a o druhu vína. Množství je tedy velmi důležité. Ještě jeden princip by mě zajímal. Doba, kdy víno pijeme. Tak mi nějak připadá, že pít víno po ránu Není úplně to správné pro organismus, alespoň můj. Já myslím také, že to není úplně správné pro organismus. Ono, pokud se to někdy stane, že člověk prostě zkrátka z nějakých společenských důvodů musí během dopoledne si někde připít nebo podobně, tak já to také nedělám rád, protože prostě se necítím dobře. A co šampaňské? To je také víno, také alkoholický nápoj, navíc šampaňské díky bublinkám, díky oxidu uhličitému, který obsahuje, se vstřebává ještě daleko rychleji než takzvané víno tiché, čili u toho šampaňského je to ještě dramatičtější. přitom královna matka říkala, že šampaňské není alkohol. A dávala si ho k snídaní tak pravidelně. vy jste, vaše rodina je z Moravy a určitě, a právě z té Moravy, kde se pijou i destiláty a po celé generace, určitě to znáte, jak ty stoleté babičky každé ráno po snídaní nebo před snídaní dokonce si dají tam prličku slivovičky nebo něčeho podobného. A taky se nedá říct, že by to mělo škodlivé účinky, možná právě naopak. Teď mi připadá, že se dostáváme k důležité věci. A sice, Pití vína k jídlu a mimo jídlo. Tuším, že asi odpovíte, že pití vína k jídlu je správné, zdravější. Vím, že francouzská kultura je na tom postavená. Přesto se mi zdá, že trochu degradujeme to víno, když přeci jen nevíme, jestli to jídlo k tomu vínu, které se chystáme otevřít, úplně sedne nebo ne. Ale z hlediska zdraví je správné zapíjet sousta vínem, než pít víno mimo jídlo? Tak princip nebo jev, který se nazývá francouzský paradox, ve stručnosti to popíšu, to je zkrátka zjištění, že lidé kolem Středozemního moře, a zejména tedy Francouzi, kteří jsou známí tím, že pojídají jídla s vysokým obsahem cholesterolu, nasycených uhlovodíků, že u toho kouří galásky, černý tabák, který ničí plíce, že mají zkrátka třeba o 40 až 50 menší výskyt kardiovaskulárních chorob, a úmrtí na tyhle ty choroby, než například skotové nebo norové. Zkoumalo se dlouho, čím to je a opravdu se ukázalo, že to je víno, ale samozřejmě nejen víno samo o sobě, je to také životní styl. Vy jistě znáte stejně jako já a mám do dneška to mám velice rád, když se stoluje ve Středomoří a může to být Itálie, může to být Francie, Španělsko, tak se zkrátka opravdu stoluje. Atmosféra je uvolněná, na čas se nehledí, všichni se hezky uvolní. Já si vzpomínám, když jsem poprvé přijel do Francie a takhle jsme tedy stolovali, tak jako předkem se dává máslo a k tomu nějaké to dobře upečené, chrupavé pečivo. A teď samozřejmě z to padají drobečky. Jo. A já jsem furt koukal, kam ty drobečky padají, abych jako nevypadal jako nevychovanec, jenomže těm Francouzům je to úplně jedno, kam to padá. Prostě oni jedí, oni stolí. Dokonce u toho začasté a to i u kouří, ale ta atmosféra. Je úžasná a samozřejmě i ten pocit pohody, pocit uvolnění, to všechno hraje na tu strunu zdraví, harmonie tělesné i duševní a to je, myslím si, to, po čem vlastně všichni toužíme nějakým způsobem. Já hmm, jsem slyšel slogan, že víno rozpouští stresy. Což je asi pravda. Na druhou stranu je to velké riziko, pokud někdo řeší svůj stres a problém alkoholem. No tak to už je jeden ze symptomů alkoholismu. Pokud člověk pije, protože mu není dobře, že se mu něco děje, že má problém, že má stres, jak říkáte, tak to už je podle docenta Skály jeden z takových symptomů, že pozor, pozor, tady se něco špatného děje. Vy jste, pane Hurníku, vyslovil obavu, zdám, ti středomořci, abych tak řekl, když denně vlastně popíjejí to víno u oběda u večeře, jestli vždycky je to víno správně skloubeno a znoubeno s tím pokrmem. No já jsem hluboce přesvědčen, že je, protože tam se to rodilo po staletí, po dlouhá staletí, možná tisíciletí a tam ta zkušenost je taková a je to tak vyvžité, že samozřejmě je zhola nemožné, aby si někdo k jídlu, já nevím, nějaké lehké mořské rybičky dobře udělané například v páře, aby si k tomu dal hudné červené víno. To já myslím, že vůbec nehrozí. Já jsem jednou dokonce zažil vám takovou zvláštní situaci. Bylo to nahoře na Loáře v Anžér. To byly takové restauraci a bylo to takové to typicky francouzské restaurace interiér. Nic moc, ale jídlo skvostné a potom skvostném jídle přivezl číšník vozík ze síry. Bylo tam asi 20 nebo možná 30 druhů síru a na stole bylo několik různých vín už otevřených a připravených k těm sírům a jeden z mých kolegů si dal nějaké víno, nebudu jmenovat ani kolegu, ani víno a poručil si jeden z těch sírů a ten čišník se na něj podíval s takovou určitou nedůvěrou a povídá, pán si opravdu přeje tento sír k tomuto vínu? No a ten kolega nic netušící řekl, ano já bych chtěl tenhle ten sír, No a to byl konec. Od té doby už se, ten, už se ten čížník na ně ani nepodíval, už mu ani nic nenabít a já se mu ani nedivím, protože to byl takový kulinární zločin, který se prostě nedá odpustit a který nemá ani žádnou promlčecí dobu. Takže to je k tomu snoubení. Já si prostě myslím, že víno a jídlo v té dané oblasti ti lidé přesně vědí, jak to má být. Naopak si myslím, že právě tam vznikají ta pravidla, která my potom tady neznalci a lidé, kteří nemají tu staletou zkušenost, která tady potom aplikujeme, případně je složitě vyvíjíme a složitě formulujeme. Ale vraťme se ještě k tomu tématu, k pane Horníku, a sice říkali jsme, že ten francouzský paradox působuje nebo má za následek, že zkrátka ti nezdravě žijící francouzi mají daleko menší výskyt až o 50% kardiovaskulárních chorob než například ti národové severnější. A ono to samozřejmě asi souvisí nejen s tím chemismem, s těmi chemickými procesy v lidském těle, s odbouráváním cholesterolu, ale ono to souvisí také s určitou psychologií těch národů a s jejich samozřejmě geografickým položením. Ono je typické, a vidíme to třeba na těch severských autorech, že jsou takový spíš osamělí, spíš zasmušilí, spíš takový hodně přemítavý, dovnitř obrácení. A jak říkám, trošku možná v těch severských v temnotách a pustinách osamělí. Když to, to středomoří je právě přesný opak toho jevu, tam ti lidé jsou spíš veselější, spíš otevřenější, jsou spíš v kolektivu, vyhledávají kolektiv. A to si myslím, že, že, je také jeden z těch důvodů, proč ten stav je takový, jako jsem popsal. A to víno konec konců je nápoj, jak už jsme si tady několikrát řekli, a je to i v té Bibli popsáno, je nápoj slavnostní. Je to nápoj, který vyvolává euforii, který vyvolává dobrou náladu. A je potřeba, a to je myslím to nejzásadnější, vždycky ho pít s lidmi, mluvit o tom víně, mluvit s těmi lidmi. Kdežto na tom severu tam to asi tak prostě jednoduché a tak snadné a tak slavné není. Ale pojďme se vrátit k těm medicínským aspektům vína. My jsme tady již také mluvili o tom, že víno obsahuje antioxidanty, například ten slavný a známý resveratrol, který působí protikarcinogeně. Ale my musíme také vědět a říct si, že víno dneska obsahuje, nebo dnes je známo, asi 500 chemických sloučenin, které jsou obsaženy ve víně. Podle některých odhadů, ale jich ještě dalších 500 čeká na svou identifikaci, čili z toho vidíte, že to víno je neobyčejně složitá chemická sloučenina, kromě jiného, tedy kromě těch sociálně-psychologických prvků, které víno sebou nese, kulturních a historických samozřejmě také, ale že i po té chemické stránce je neobyčejně komplikované. Ono proto je taky potom těžké nějaké závěry, jednoznačné vědecké závěry dělat, protože prostě ten jev je na tolik komplikovaný, že to není snadné. Ale ještě k tomu francouzskému paradoxu, já jsem si přede sebou a také pro vás knihu Víno každý den sklenku pro zdraví, která vyšla v roce 1998, napsal jistý Frank Jones a ten tady k tomuto tématu píše. No a jaká je podstata paradoxu? Francouzi, zvláště ti, kdo žijí na jihozápadě Francie, vzdorují všem zásadám zdravého života. Kouří, cvičí jen občas, Požívají velké množství nasycených tuků a přesto mají v průměru nejméně srdečních infarktů na světě. Skotsko, jak už jsem tady o tom mluvil, má největší počet umrtí na infarkt. A tak dále, a tak dále. Dále se tady píše, že žena z Glasgow má 20 krát větší pravděpodobnost, že zemře na infarkt než žena z Toulouse. A kanadští a američtí muži umírají na infarkt téměř třikrát častěji než tihle. Odolní hoši z Francie. Za pravděpodobné původce paradoxu byly prohlášeny jak ta francouzská záliba v červeném víně a strava zahrnující zeleninu a ovoce, tak podle Serge Renauda, francouzského lékaře, také právě již zmíněným červeným vínem. Ukazuje se tedy, že víno opravdu má ty určité léčebné účinky a když říkám víno, mám na mysli to, co nalézáme v o něch buclatých lahví, které tak rádi kupujeme, které tak rádi otvíráme a které tak rádi konzumujeme. Ono těch studií, jak jsem už říkal, je strašně moc a samozřejmě je také poměrně hodně obav lékařů z toho, že když něco prohlásíme za léčivé, že se to pak může obrátit ve svůj pravý opak a že může dojít k nějakému nárůstu alkoholismu. Já tomu moc nevěřím a navíc se mi zdá, že tyhle ty hlasy jsou trošku takové nedůvěřivé k tomu, že lidé ve stále větší míře mají rozum, zejména pokud jde o konzumaci vína. Pojďme se nyní podívat, co vlastně podle těch výsledků výzkumu, o kterých jsem tady hovořil, jaký vliv na to naše zdraví bezprostředně tedy to víno má. Zdůrazněme ještě, že pití vína k jídlu, tedy v ten správný čas, má ty léčivé vlastnosti daleko, bych řekl, výraznější, daleko zásadnější, než když se pije v čas nevhodný. Ono totiž jde o to, že jestliže pijeme k jídlu, tak víno bezprostředně konzumované vyvažuje účinek tuků, které konzumujeme a dochází k bezprostřední reakci, která právě snižuje obsah zejména toho low density, toho řídkého cholesterolu, který právě má tu tendenci ukládat se v tepnách. Čili víno snižuje úroveň tohoto takzvaně špatného cholesterolu a naopak zvyšuje hladinu toho high density, toho hustého cholesterolu, který je pozitivní pro lidské zdraví. Víno snižuje riziko vzniku krevních sraženin. Uvádí se také, že víno snižuje sklon ke zužování tepen v důsledku stresu, čili jak jste tady, pane Horníku, mluvil o tom, že víno rozpouští stres, tak je to téměř doslova pravda. Víno také snižuje krevní tlak a zvyšuje průměr koronární tepny a tedy i průtok krve a okysličování organismu. To jsou všechno tedy prokazatelné léčivé účinky vína, ale zdůrazněme jedním dechem, že se jedná o přiměřené pití vína. No a vy se mě jistě právě zeptáte, jaké je tedy to přiměřené vypití vína. No a já vám musím odpovědět, že to zase je velmi různé, že není prostě jeden údaj. Záleží samozřejmě na věku, fyzické zdatnosti, hmotnosti, zdravotním stavu toho, kterého člověka. A údaje o tom zdravém množství vína oscilují někdy mezi jeden a půl deci... Až ke třem a půl deci denně. Tento údaj ovšem platí pro muže, není to tak u žen, ženy by měly být v tomhle směru daleko a daleko opatrnější, a to z několika důvodů. Za prvé samozřejmě, ženy mají jinou tělesnou konstituci a je známo, že vstřebávání alkoholu u nich je také trošičku obtížnější, komplikovanější a trvá delší dobu. Ostatně mám za to, že jsme tady už v jednom z těch minulých našich povídání hovořili o tom, že v některých zemích. V historii, bylo to třeba v Římě, ženy měly úplně zakázáno pít alkohol právě proto, že pak měly nemravné myšlenky a i z různých jiných důvodů, což ale konec konců svědčilo o tom, že asi ten vliv vína na jejich konání, na jejich psychiku byl výraznější, než tomu bylo u mužů. Dále, ženy samozřejmě jsou potenciálními nebo i reálnými matkami a samozřejmě víno a jakýkoliv jiný alkohol v době těhotenství je zcela striktně zakázáno a zejména v těch prvních týdnech a měsících těhotenství, protože samozřejmě alkohol v krvi matky může velmi a velmi negativně ovlivnit vývoj plodu, může ho vážně poškodit, může poškodit vývoj mozkové kůry a tak podobně. Čili pokud jde o ženy, tak tam se ty údaje pohybují mezi 1,5 až 2,5 deci denní, řekněme, léčivé denní dávky vína. Pane Horníku, my se blížíme ke konci toho našeho dnešního povídání a když dovolíte, já bych se pokusil takovou malou tečku na závěr. My si tady snažíme vlastně už déle než rok představit víno jako něco, co je imanentní součástí lidské kultury, co je imanentní součástí lidské civilizace a já doufám, že se nám to alespoň dílčím způsobem daří. A kromě tady těch vlastností vína, tady těch jeho charakteristik, myslím, že po dnešním povídání můžeme zakončit tím, že víno je také velmi prospěšné lidskému zdraví. Nevím, zda je to tím, že už nás provází tak dlouhá a předlouhá tisíciletí, nebo zda je to tím, že jsme se tak naučili s ním žít, že bez něj by ten náš život byl asi mnohem a mnohem smutnější.